Cenné nálezy hlásí archeologové ze záchranného archeologického výzkumu na hřbitově ve Starém Městě. Tato lokalita patří z historického i archeologického hlediska k nejcennějším nejen v Moravskoslezském kraji, ale v celé republice. Obci to ale paradoxně přináší nemalé obtíže. V Bernherově rytině z roku 1747, kde vidíme vlastně ohradní zeď, dodnes dochovanou. A kostel Panny Marie ve Starém Městě patří k nejstarším široko daleko. Stojí zde od 30. let 13. století. Při právě probíhajícím výzkumu zde archeologové našli mimo jiné pozůstatky románské stavby. Tyto byly nalezeny v sondách při jižní zdi lodi, rovněž bylo odhaleno i zdivo základové gotického presbytáře, které navazuje na polokruhovitou románskou apsidu, kterou zde v roce 2002 odkryl archeologický výzkum doktora Kohoutka, který přinesl kromě tedy poznatku ke stavebnímu vývoji kostela i ten pozoruhodný soubor 7 římských mincí. Záchranný výzkum předchází nezbytnému odvodnění staroměstského hřbitova. Archeologové očekávají na místě další významné nálezy. A právě tady se nachází jádro problémů. Podle platných zákonů hradí archeologický průzkum obec. Ta cena se vyšplhala k takové nezávratné částce, že obec nemá dostatek finančních prostředků na to, aby tyto archeologický průzkum zaplatila. A proto si myslím, že by se měl podílet na tom archeologickém průzkumu i stát, protože je to vlastně dochování památek pro všechny budoucí generace. Čili by se jako logické jevilo, aby vzhledem k významu tohoto areálu se spojilo úsilí veškerých zainteresovaných institucí a vlastníků, ať už státní správy nebo farního úřadu, a byla snaha nalézt nějaké řešení, které by vedlo právě v předvečer toho výročí založení Bruntálu ke komplexní obnově kostela a samozřejmě i k archeologickému, k nutnému záchrannému archeologickému výzkumu, který je zde samozřejmě nespochybnitelný, potřebný a přináší velmi cenné odborné poznatky. Najít přijatelné by ti třeba kompromisní řešení je nezbytné. Historicky tak významné místo si je rozhodně zaslouží. Zničení tak význačné archeologické lokality by nebylo možné označit jinak než kulturní zločin. Ladislav Oleníček, televize Polar, Staré Město.